Ahoj, jmenuji se Cecílie Nať, jsem majitelka, zakladatelka a výkonný trenér EMS studia 20minutovka v Praze, v Ústí nad Labem, v Děčíně, ve Varnsdorfu, v České Lípě. Já bych vás tímto ráda seznámila, co to vůbec EMS trénink je. EMS, elektromyostimulace svalů, je to svalová stimulace, která velice účinně zapojuje až 95% svalů v celém těle. Pro nás, jako pro lidi, kteří potřebujeme proto, aby jsme se dobře cítili, aby jsme chodili dobře do schodů, aby jsme měli sportovní výkony, aby nás nebolely záda, pro seniory, pro sedící lidi, je ten druh tréninku opravdu unikátní. EMS tréninkem, jak jsem říkala, můžeme zapojit až 95% svalů, příčně pruhovaného svalstva v celém těle. 5% nejede, je to hladká svalovina, srdce, vnitřní orgány a mozek. A ten zbytek, ty příčně pruhované svaly nás jako člověka držej nás, abychom dobře v tom životě fungovali. Vynikající způsob na prodloužení života vůbec nás lidí jako takových. Jak ten trénink funguje? Počítač vysílá slabé elektrické impulzy přes přívodní kabel do vesty, která rozvádí impulzy svými elektrodami do kompletně celého těla. V okamžiku, kdy se to tak stane, svaly začnou zatínat 85krát za vteřinu. Je to obrovská rychlost a my provádíme jednoduché pohyby proti té stimulaci. Vůbec to není jednoduchý. Záleží na tom, v jaký kondici každý klient má svoji svalovou hmotu, takže se připravuje pomalučku a my zvedáme intenzitu a stěžujeme dané cviky. Já osobně trénuji 8 let. Začala jsem, protože přibližně před 9 lety jsem měla problém s plotýnkami, hrozně mě bolely záda, nemohla jsem spát a hledala jsem vlastně cestu, jak posílit příčně pruhovaný svalstvo podél páteře. EMS trénink přímo umí regulovat svaly podél páteře. My na přístroji přímo nastavujeme svalové partie bederní, trapézové, lopatkové a dokážeme krásně klienty posouvat v tom, v čem mají nějaké problematiky. To znamená spinální rotace, co se týká zad, vyhřezlé plotínky, nějakým způsobem zablokované záda, ischias, při sedavé práci, to znamená klasická svalová atrofie. A my dokážeme krásně ten páteřní skelet zpevnit a posunout vlastně díky té svalové hmotě tu problematiku tam, kam by potřebovala být. Kromě toho, že pracujeme a hodně se soustředujeme na práci se zády, s pohybovým aparátem, v případě, že klienti mají vyměněný kyčelní kloub, koleno a tak dále, tak spolupracujeme s fyzioterapeuty, kde připravujeme přímo tréninkové plány a protokoly pro klienty, kteří mají nějakým způsobem zdravotní obtíže. Dále pracujeme s klienty, kteří jsou polosportovci, sportovci, potřebují pracovat na své svalové hmotě a na výbušné síle. Náš přístroj je certifikovaný pro zdravotnický sektor, veškeré data jsou zkoumány po mnoho let v Mayo klinice v Americe, kde vlastně jasná data ukazují, že přibližně za 6 až 8 týdnů u sportovců vzniká o 30% výbušná síla. To znamená, že my tady pracujeme jako vrcholoví sportovci, i když nejsme vrcholoví sportovci, my trenéři a i naši klienti, někteří, ale všichni máme ty stejné benefity. Co se stane, když my naposilujeme až 95% příčně pruhovaného svalstva? Nejenom, že máme úžasnou svalovou elastičnost, krásně dokážeme s tím tělem hýbat a jít do větších rozsahů, dokážeme dělat lepší túry, dokážeme stát vzpřímeně, protože máme krásně vnitřkem zpevněný pánevní dno, střed těla, jižďový sval. Dokážeme pomoci maminkám, aby se zpátky vrátili po porodech do své kondice. Dokážeme pomoci seniorům pro jejich mobilitu, která je pro ně velice zásadní a důležitá.
a velice dobře se po tréninku cítíme. Zajímavé na tom je, že ten trénink probíhá jenom jedenkrát, maximálně jednou za 4 dny v týdnu, protože ta stimulace opravdu zabere veškeré to svalstvo. V průběhu 20 minut těch 95% svalů v celém těle provede 50 000 kontrakcí a potom je potřeba regenerace. U nás se necvičí každý den, druhý den, třetí den, v průměru se cvičí jedenkrát týdně, pak je potřeba, jak jsem říkala, ta regenerace. V okamžiku, kdyby jsme to tělo přetížili, nebudeme regenerovat, budeme unavení. EMS trénink je pro vytížený lidi, co nemají čas na jiné hobby, koníčky, maminky, pracující lidi, manažeři, lidi, kteří cestují v autech, prostě klienti, kteří ten čas nemají. Zajímavostí, na co se specializujeme, je, že s každým klientem vyplňujeme jeho osobní zdravotní dotazník. Zlomeniny, operace, dutina břišní, kam může, až kam nemůže a tak dále a tak dále. A s každým klientem pracujeme naprosto individuálně. Každý tělo je jiný. Každý člověk je úplně diametrálně jiný a je potřeba k tomu takhle přistupovat. To děláme my v centru EMS 20minutovka a podporujeme dlouhověkost. Já vám teďka ukážu, abych tady nemluvila jen tak do větru, jak ten trénink vlastně probíhá. Mám na sobě vestu, vesta má uvnitř elektrody, které jsou navlhčené, protože naše tělo je více z 80% z vody, my jsme vodiví jako lidé a je potřeba to tělo zevnitř propojit. Elektrody jsou oblasti, jsou to vstupy břišních svalů, prsních svalů, co se týká rukou, co se týká nohou, co se týká hýžďového svalu. Všechno to propojíme tím přívodním kabelem. Z počítače bude vysílán slabý elektrický impuls, je vlastně podobný impulzu mozkovému, takže pro to lidské tělo je to naprosto přirozená záležitost. Já sama trénuji 8 let bez pauzy. Moje tělo je naprosto vytrénované. Velice dobře se cítím, nebolí mě záda, velice dobře spím. Při tréninku, EMS tréninku se vylučují myokíny, jsou to silné protizánětlivé složky, to znamená, my tady podporujeme i imunitní systém. Možná bych ještě zmínila, EMS tréninky jsou opravdu skvělá záležitost pro ženy, které jsou v přechodu nebo po přechodu, to znamená, zvyšujeme metabolismus a vlastně pomáháme ženám překonat tohleto období. Takže mám zapnutý přívodní kabel, zapnu přístroj a teďka vám ukážu, jak to vůbec není jednoduchý, abyste viděli, co to vlastně s tím člověkem dělá. Takže já si nastavím nějakou intenzitu. Už mi to tam jede, cítím nohy, břicho, zadek, jo, zatím je to akorát. Jo, jedu, zatínám, jo, teďka mi jedou krásně hýždě a já si přidám na nohy. Cílem je, nebo ten efekt toho EMS tréninku je, že my se musíme hýbat v pohybu proti té stimulaci. Tím vzniká obrovské zpevnění a obrovská ta síla. Jo? Takže teďka mám přidáno hodně na nohy, jo? Bude mi to těžko. Jedu a zpátky. Jo? Není to žádná sranda. A jedu a zpátky. Perfektní. Tak, teďka si přidáme na břišní svaly. Jo, už to jede, už to zatíná. Super. 3, 2, 1. Předklon a zpátky. Ty břišáky, ta stimulace je obrovská. Jedou celý břišní svaly. Spodní, střední část, jo, už mi jedou nohy. Jedeme. 3, 2, 1. Jo, jedu, břišní svaly, teď to startuje, 4 vteřiny je stimulace, 4 vteřiny je volno. My ty 4 vteřiny potřebujeme to volno, aby ten sval stačil zregenerovat. Aspoň na maličkou chvíli. Jo, 3, 2, 1, hop, svalová hmota, břicho, zatínám, paráda. Takže máme břicho, dáme si prsní svaly, jo, já to tam nakulím. Už to jede. Ještě chviličku, já to hodně přidám. Jo, svalová hmota. Paráda, jo. Prsní svalstvo.
Krásně výdech. Mám se trošku hejbat u toho. A jedeme hop. Svaly, břicho, zadek, záda. Paráda. Jak to funguje se středem těla? Střed těla je hodně ovlivněný hýžďovými svaly. Hýžďový sval je nejslabší sval v celém těle. Hýžďový sval upíná se k bedernímu svalu, bederce, jede vnitřkem ta část, to znamená střed těla a břišní svaly. Kdo má slabý břicho, má slabou bederku. Kdo má slabou bederku, má slabý břicho. To znamená, hodně se pracuje s tím středem. Teď to jde uvnitř, zadek, podsazíno, držím volno. Jo? Takže takhle vzniká ta síla a my jedeme v tom pohybu, který nemusí být úplně jednoduchý, jo? Paráda. Jedu, super. Finito. Takže jsem tady zpátky. Rekapitulace, EMS trénink, je to stimulační trénink v pohybu proti té stimulaci, je vynikající pro redukci, zvýšený metabolismus, pro maminky po porodech, pro seniory, pro ženy, i pro muže, kteří potřebují spevnit tělo, střed těla, nemít takový ty pandáky, jo, krásně spevněnou postavu. Pro lidi, kteří sportovce, nesportovce, polosportovce, kteří potřebují zvýšit výbušnou sílu, ať už na kole, nebo do schodů, na túru, nebo při různých jiných sportech, kanoistice a tak dále. Takže vlastně pro kohokoliv je EMS trénink vhodný, je velice funkční, jedenkrát, maximálně jednou za 4 dny, je návštěva 20 minut, za 20 minut svaly provedou 50 000 kontrakcí, stimulaci a je potřeba regenerovat. Mezi tím můžete dělat jiný pohyby, jiný sporty. Cílová skupina 16 až 100 let, může přijít kdokoliv a my s každým klientem vyplníme ten zdravotní dotazník, zjistíme, co potřebuje, jak to v tom těle má, jaký má omezení a tak dále. Můžou to být lidi i po operacích. Máme klienty, kteří mají 3-4 operace za sebou, co se týká páteře, takže bez problémů se s nimi dá taky pracovat. Dá se pracovat i s klienty na vozíku, bez končetin. Máme klienta i s Parkinsonovou chorobou, takže opravdu ta svalová hmota, to posílení té svalové hmoty je velice, velice zásadní a důležitý. Takže stojíme rovně, jsme krásně zpevnění, střed těla, záda, dobře se cítíme, dobře v tom životě fungujeme. Jak se u nás můžete objednat na našich stránkách www.20minutovka.cz. Nahoře vpravo oranžový čudlík, je tam rezervace lekce, můžete si všechno na těch stránkách přečíst, všechno tam je napsáno. Zarezervujete si první zkušební lekci, nic si sebou nenoste, opravdu úplně všechno u nás dostanete. Můžete přijít, jak já říkám, s kabelkou, vyzkoušíte si ten trénink, za 2 dny bude nějaká pocitovka, ošaháte si to a vlastně ten opravdový trénink začíná až od té 2. lekce, kdy ty svaly jsou připravený, vědí, že celotělově pojedou, mozek tu informaci zaznamená a už se můžeme pustit do práce. Já se na vás na všechny moc těším, k nám chodí hrozně fajn lidi, veselí lidi, jsou to klienti, kteří se sebou něco chtějí dělat a ten život prožít bez bolesti a v pohodě a mít to tělo funkční. Mějte se hezky a užívejte a těšíme se na to.